Ja,
Kameraman to musí roztleskat. Tak to je krávej, tady na vajně, vole. Tam budy!
Pojď, hej, hej, dál! Tak na druhou stranu, pojď,
točit honem, ale to je rychle, vole. Pojď, hej, hej! No, to si to měl. Na druhou stranu, to je to. Nekázejte to tam, kam jste ožrali. Lenko, udělej to pořádek, oni jsou nachlastaný a... Udělej to pořádek, jsou nachlastaný. Chce se ti to zalít. Oj, Vocovej, Vocovej! Reaguj na to! Do lápka nelej! Ať je pod ven! Ta héta, kurva! Lapeňka dobrý! Nerozuměli, jo? Pojď.
Já jsem to neviděl, Yeah.
Ano, dobře, dobře, Pantory, pojď, pojď, pojď! Nechte ho bejt chvíli. On je vždycky takový špeka, ty vole, ten den. A co pak on to tak chce? Já vám musím tady hrát, jestli to takové koledujete. Ne, tam pět minut. Máte to tam zadu úplně furt jeden na jednoho. Bez zajištění. Prostřed brány dostanete ho hlavou. Probuďte se, ještě čas. Pojďte, pojďte, pojďte. Pavel,
Ale to je to, co jsem
Dobíháme! Já jsem říkal, že dostaneme kůra.